Tohle je Řecko, přesněji řečeno Korfu, kam jsem se ocitl na Yamaze Tenere, která mě vyvezla toulavá holka Yamaha Tenere 700 na tohleto úžasné místo. Ideální, jak se sem dostat teďka, je trajektem, docela levně a rychle z Itálie. A potom si můžete užívat Korfu, což je ostrov, který pro mě znamená hlavně fantastické možnosti na koupání. To ty pláže, já nejsem žádný super znalý cestovatel, ale přijde mi, že to je teda někde trošku jinde, než jsem zvyklý vidět třeba v Chorvatsku nebo v Itálii. Bez urážky kohokoliv, úžasný možnosti na koupání, pláže všech různých typů a velikostí, takže si můžete vybrat, jestli máte rádi ty turističtější, anebo takový ty romantičtější. Perfektní. Co se týče silnic, tak možná trošku horší. Horší kvalita, horší řidiči. Jo, nikdo moc neblinkruje, nedodržuje žádnou vzdálenost, nesvítí. Je to trošku jako cítit, jako by to byla země, která je maličko dál na mapě směrem na východ. Nicméně zase už to trošičku voní dobrodružstvím. Ten asfalt není nic moc a kdybych tady byl nějakým tvrdým naháči, tak bych si to určitě neužil, ale ten RC to vůbec nevadilo. A po nějaký době tady na ostrově jsem si našel fakt docela ty svoje místa. Spoustu míst s úžasným výhledem. I některé dobré silnice, ale především krásné možnosti offroadu. Used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control, I'm speeding fast to chase my soul, I'm driving to get away. High and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights and the fast lane. Vážení přátelé, tohleto je taky hodně speciální místečko, Halikunas Beach. Nevím teda, která strana přesně, teď mě vlítla. Voda do mikrofonu, do helmy, tak to nevím, jak to bude fungovat. Nevím přesně, která strana, ale je to docela přírodní zajímavost. Na levé straně totiž za chviličku se nám ukáže moře v celé své kráse tady v Řecku. A tady napravo potom jezero, sladkovodní tok, což je docela hustý uprostřed všeho. Je právě tady tahle ta byť, dneska hodně promáčená. Ale jinak krásná offroadová cesta, kde samozřejmě musíte dát bacha, protože je tady hodně turistů a není to žádná závodní dráha v tenhle rok samozřejmě trošku míň. Není to žádná závodní dráha, ale dá se, já už tady mám trošičku najetý, je tady poněkolikátý, a dá se tady fakt krásně svíst a u toho všeho pozorovat nalevo moře a napravo jezero. Tak, tady máme uprostřed všeho maličký stanoviště se stánky. A co to plácám, no prostě různý slunečníky, frapečka, skákací hrady a tak dále. A pak zase trošičku ještě chvilku počkáte a pak ještě tomu trochu přikotlíte, protože tenérka se chce vozit a chce dělat trošičku lumpárny tady na lehkým offroadu mezi všema těma půjčenýma skútrama a půjčenýma autama z půjčoven. To je asi docela logický u půjčených aut. Moc hezký, tyjo, moc hezký. Další bod na tomhle tom asi 4-kilometrovým, nebo možná trošku méně úseku, je tady tenhle ten nádherný místo, kdy se dostanete přímo k moři. A protože celý dopoledne pršelo, tak tamhle ale SUVčko se toho samozřejmě nebojí. Tenérka se toho taky nebojí, na rozvlněné kaluži. A necháme potancovat zadní kolo. A bez vyplý, jestli tady svítí offroad na Tenerce. Vodní živel. Máme tady malý bonus, kde čekám, že bude nějaký scénický výhled. A ještě trocha svezení, když už ta pláž končí. Lidičky, zlatí. Jako, oslavujme adventure bajky.
a oslavujme, jak to letuje. Letuje teda. To je dobré, dobrý zlatý hřeb. Kalikunas Beach. Wow, díky tenérko. Kalikunas Beach byl určitě jeden z highlightů, jeden z opravdu fantastických míst tady na ostrově, ale těch míst bylo celá řada, takže máme dám dolů do mapy, tak jak je teďka zvykem posledních videí těch cestovatelských u mě na kanálu, takže dole v mapě najdete odkaz. No a ještě bych se s váma rád podělil o jeden trip, který nebyl vůbec naplánovaný a jenom jsem si před spaním na západ slunce vzal motorku a našel jsem si jednu offroadovou mapu, tady výjezd na nejvyšší horu, Pantokrator, a tam jsem se jel podívat. Tak, první pád pořádný na Tenerce po dlouhý době, no pořádný, tady jsou docela velký šutry, často něco jako takový hlad, takže se potom jde docela blbě, takže první pád, ale na motorce není, doufám, že vůbec nic, budeme pokračovat, a je to zase hezká zkušenost si připomenout, že když člověk takhle jede v jednom, tak se může dostat do problému tu motorku zvednout a v nejhorším případě opravovat nebo něco takového. No nic, dobrý trénink na TED, dobrá ukázka tady na Korfu řeckých vlastností toho offroadu, jaký asi bude je vnitrozemí. Jak na to koukám, tak jsem si všimnul, že ty řídítka jsou posunutý víc směrem ke mně po tom pádu, docela znatelně, takže se to ovládá úplně jinak než předtím. Takže až dojedu nahoru, budu se na to muset podívat a posunout to zpátky. Ale teďka 100% fokus na trať. Tak, nám to stačí na tady trochu housnout. No, dobře no, holka zlatá. Jako housnout na moje poměry, no, no to asi není nic hroznýho, ale ty šutry jsou prostě veliký a není radno potom jít krokem, tyjo. Což je právě takový kontroverzní, že jo. Člověk by si řekl, že to bude opatrnější. Bezpečnější, jet krokem, a tamhle už mám vzadu se tyčí a já opravdu jenom periférně vidím Pantokrator a vysílací antény asi 910 nebo něco takového metrů nad mořem, ani to moc, ale takhle u moře, že jo, když tam vyjíždím opravdu úplně od nuly, tak je to docela fajn. Tak, tady nám to opět řídne, respektive housne atmosféra za řídítky. A teďka docela jako, tak jako čas mluvím o tom škubání plynu on off na silnici a že to má i tenere, tak tady právě naopak v tom terénu na tu jedničku dávkovatelnost, jedničku nebo dvojku, to je jedno, dávkovatelnost excelentní, která velice pomáhá jistotě v terénu, jistotě vedení dávkování plynu. Tohle je perfektní. A teď jsem trošku ztratil důvěru v sebe a už to jde do kytek. No, jako, teď jsem si pomohl spojkou, ale ve skutečnosti to na ten dece prakticky není potřeba. Jenom prostě ty šutry jsou už teďka obrovitánský. Tohle není radostný offroad pro mě. A tady ještě horší. Teď to trefit. Ah! No, tak tohle. Člověk má rád každý offroad, že jo, ale už bych si mohl vybrat i, bych si měl i představit něco jiného. A tady to je už teda nádherný, to už je jako, to už je Řecko, tak jak si ho pamatuju v Colin McRae Rally 2. Jo. Krásně čitelný povrch pode mnou, takže dvojka dostatek výkonu.
lehká tenérka. Tady by to šlo. Tak tohle je teda krásná pasáž, ty vole. Jen doufám, že proti mě nevyletí nějaká tady turistická čtyřkolka, tady je půjčoven hrozně moc. Říkal jsem si právě, kde oni na tom jezdí, tak možný, že tohle vypadá na jednu z těch tratí. Abych se představoval, hop, podvozek to krásně dává. Jo, tak tohle začíná být dobrý. Já nevím, já to mám skoro vždycky tak... Nemo si nejenom já, tyjo, vždycky takhle. Ale pak je. 7.30, to začíná být ten čas, kdy najednou nějak... Jasně no, méně dopravy, lepší vzduch. Nevím, co to všechno tam je za psychologické efekty. A tam vždycky začíná nejlepší věci, tyjo. Tak, teď jsem přijel rychlejc do, říkám, na mě trošku zase už větších šutrů a teďka mě to bude ještě rozptylovat, protože to, co se děje na pravou boku. Ladies and gentlemen, oh my god, oh my god. Tak to je slušný. Nádherný trošičku adventure pohled tady ze sedla. Elitenere, to je přesně to, co jsem od ní chtěl. A jak jsem si představoval, když jsem viděl ty propagační plakáty. Jsem si dal jednu fotku. Nedá se nic dělat, oši. Dobrodružná tenérka tady už servíruje. Servíruje dobrodružství v Řecku. Hustý. Nádhera. Tak koukám, z mě tady padají kapky potu, tyjo. No tak ono taky. Tady ta karbonová integrální helma. To taky není úplně ideál, ale to je celý ten adventure riding, je to prostě pro mě, podle mě strašně moc kompromis, no, když tady chcete dojet a do té destinace, tak prostě co se týče výběru motorky, bagáže, pneumatik, toho, co si berete na sebe, toho, co si berete sebou, je to všecko velký kompromis. Povedal bych to tou pravou a teďka zase, ta tenérka, mám tam dvojku 20 km hodině a podržela mě a ještě měla furt rezervy na podtočení vyloženě. A dokázal akcelerovat, vytáhnout z brindy, aniž bych sáhnul po spojce. A potom třeba znervózněl. Ne. Which is good. Jo. No, ten rkal je láska, to se mi honí hlavou, tyjo. Velký tuláček, no, nebejt covidových nepříjemností a všech těch pandémií a rizik a strachu, omezení a všech těch prostě špatných zpráv, tak tenérka. A naopak, kdyby člověk měl, mohl si vzít rok pryč z práce, měl něco našetřeno a určitě ne až tak moc, pokud by se uschromnil a spal po všech čertech někde. A tenérka taky nese dřesku, že co se týče spolehlivosti bych řekl a co se týče spotřeby, tak bych chtěla vozit člověka kdekoliv na této planetě a zažít spoustu dobrodružství, je to na ní prostě cítit. Každá motorka má nějakou řeč, to je můj názor, který mám už prostě někde od 20 let. Některá motorka vás žene, je nespokojená, často Italové to jsou, při jízdě pomalu. Hrozně si pamatuju, jakou řečí na mě mluvila Aprilia Pegaso Trail, kterou si kupoval kamarád Matěj, já jsem pro ní jel, protože ještě neměl řidičák. V té době jsem měl, nevím, myslím, že bulldoga. Říkal jsem kurník, ty jodo. Přitom, jo, ta motorka má svoje určitě nevýhody. A říkal jsem si, ty jo, široký řídítka, jo, nějaký ty maličký enduro schopnosti. A najednou úplně, ty jo, jela bych daleko. A na té terce tohle to je ještě, řeci jenom, a ještě umocněný, přenesený do roku 2020. Příjemný. O,
jez před spaním, že? Nádherná věc před spaním tohleto. I když prostě ten výhled na Albánii není čistý, není osvětlená, zalitá sluncem, to bych si stěžoval, tyjo. No, hodně lidí se asi přijelo podívat na západ slunce tady na nejvyšší horu Korfu. A Transalp 6 pade, můj sen, když mě bylo 20 roků. Tak tady to je. Albánie vzadu. A pár offroadů tady je vidět, možná i ten, co jsem jel. Jak můžete vidět i po takovým malým tripu, po takovým malým pozdravu a výjezdu terénní cestou na Pantokrator, na nejvyšší horu Korfu, jsem trošku spocený. A myslím, že to stálo za to. Úplně nádherná, řekl bych, cestička, úplně nádherný trip, takhle před spaním na hoďku, na dvě před spaním na západ slunce, který dneska je trošku zamračený, trošku oblačnosti. A hodně lidí to koukám, jde zkusit, jdu se podívat, jaký to bude. No, takže toliko krátký video s tenérkou, jeden pád, no nic na ní není, to jsem hodně rád. Dáme chlapík, mě dá si už okřiknout, takže se vám raději budu loučit. Na motorce snad nic moc není, trošku to vzal padák a žádný problém. Dolů do popisu videa vám dám mapu a aplikaci, kterou jsem používal na trasu tady na Korfu, kdyby se vás někdo tady ocitl, není to špatný. Jsou asi zajímavější místa na motorku, ale jsem za tohleto šťastný, mějte se fajn a těším se u dalších videí. Starec! Used to be